Dnešní doba nabízí nepřeberné množství pluginů, které nám můžou nejen usnadnit, ale i dosti posunout naše zvuková nebo chcete-li hudební díla. Jaké jsou ale nejlepší a které se vyplatí používat, aniž by mě to stálo hodně peněz? Na to si odpovíme právě teď. Virtuální svět totiž nabízí i nepřeberné množství pluginů, které jsou zcela zdarma a svou kvalitou se lehce vyrovnají svým placeným vrstevníkům. Tohle je několik typů na pluginu zdarma, které není radno přehlížet. Výběr pro vás připravil Jean-Luc ve spolupráci s hudební a DJ školou Musartedo. Melda Production Free FX Bundle. Balík až 30 pluginů a zcela zdarma, kde najdete vše potřebné. Proč ne? Tohle vše ti nabídne právě tento zmiňovaný pack. Obsahuje equalizer, kompresor, wave shaper, limiter, analyzer, distortion a další. Určitě stojí za vyzkoušení. Blue Cats Freeware Plugins Pack. Další balíček zcela zdarma, který vám nabídne rozsáhlé množství free pluginů. Equalizer, chorus, flanger, analyzer a další. Opět stojí za vyzkoušení. Isotope Free Plugins. Není to tak dávno, kdy Isotope vypustil ven skvělého pomocníka na zpěv, který nám pomůže vytvořit celá jednoduše doubler. Tím je Vocal Doubler. V kategorii Free taky najdete Ozone Imager nebo pomocníka na mixáž nástrojů Neutrino. Hoffa for You. Za pozornost stojí i Hoffa Plugins a jejich balíček For You, kde mě hlavně zaujal Blind Test, díky kterému můžete snadno porovnávat a hledat chyby, které slyšet nemusíte. K tomu si připočtěte Project Time, plugin, který vám ukáže, jak dlouho trávíte čas na vašem projektu, analyzer hlasitosti nebo goniometr. Icon Digital Multiply. Další plugin zcela zdarma, který je zároveň vítěz KVR Audio Developer Contest 2014. Pokud hledáte hodně dobře, ještě opakuji, hodně dobře znějící chorus, dubber a unison, tak tento plugin vás velmi potěší. Tritic Crush. Hledáte-li cokoliv gratis na změnu bitové hloubky, tento plugin vás nadchne a nejen to, nesmíme opomenout na integrovaný filtr a modulaci. TDR Kotelníkov. Že jste o tomhle kompresoru ještě neslyšeli? Pokud ne, doporučuji napravit, hlavně pokud používáte bas kompresi. Tenhle kompresor na to, že zdarma ze sebe dostane velmi příjemný a profesionální zvuk, kterému můžou někteří jeho placení bráchové velmi závidět. TDR Nova a VOS Slick AQ. Krom kompresoru tato společnost nabízí i další užitečné free pluginy, jako například Nova, dynamický equalizer, který lze použít jako multiband kompresor a zároveň vám pomůže potlačit špatně znějící vyskakující frekvence. Opět se jedná o plugin, který se lehce vyrovná těm placeným. Další zmiňovaný VOS Slick AQ, mixing a mastering equalizer, který nabízí 4 množství zbarvení, znějící velmi solidně. Výsledný zvuk chválí i sám Dave Pensado. Extra OTT. Tento kompresor zdarma nabízí upwards typ komprese, což je, jak už název napovídá, opak toho, co dělá standardní kompresor, který snižuje špičky signálu. Tento udělá pravý opak, špičky přidává. Pokud vám některý nástroj ne vyniknout klasickou kompresí, možná může pomoci právě tato. Vox & Go Span. I pod slovy Vox & Go můžete najít obrovské množství free pluginů a jedním z nich je Span. Ten vyniká jako velmi přehledný spektrální analyzer. Stejně jako VSP Scope od společnosti Vengeance. I ten nabízí celkem rozsáhlé prostředí zvukového analyzéru, díky kterému můžete najít chyby, které nemusíte slyšet. W1 limiter. Kdo si nemůže dovolit například L1 limiter od Waves, ten nahradí W1 limiter. Ten svou roli nemusí najít nutně jako mastering limiter, ale je velmi nápomocen jako řešení na osekávání špiček u jednotlivých stop, což může přijít vhod například u vokálu. Tall Reverb.
Pokud teda po češtině, tak reverb, mně se to i líp vyslovuje. Každopádně TAL nabízí také množství svých free produktů, ale nejvíc za pozornost stojí jejich série reverbu TAL Reverb 1, 2, 3, z nichž legendární je právě TAL Reverb 2. Další verze mají sloužit už jen jako takový doplněk. Jedná se o velmi příjemně znějící reverb, který stojí za vyzkoušení. Akustika audio. Na závěr dnešní série jsem si nechal svou oblíbenou malou italskou firmičku Akustika Audio. Ta nabízí velmi, opět musím dát důraz na to slovní spojení, velmi realistické simulace legendárních mašin fungující na stejné bázi, jako jsou convolution reverby, což znamená, že finální výsledek nepočítá software, ale drží se určených křivek, dle kterého se vstupní zvuk zachová. Daň za kvalitu ale bývá velikost a žrout výkonu. Rozhodně vyzkoušejte všechny jejich produkty, například zdarma skvěle znějící kompresor TAN nebo Nebula N4. Díky právě téhletý N4 můžete využívat obrovskou knihovnu absolutně realistických studiových mašin všech možných jednotek a druhů. Velká škoda a vzpomínka na závěr je společnost Camel Audio. Ta bohužel svou činnost přerušila. Naštěstí nám zůstal jejich pozůstatek zdarma ve formě Camel Crusher. Doufám, že vás dnešní sada free pluginů obohatila a posune vaši práci co nejvíc k vašemu cíli. Pokud jsem přehlédl i váš oblíbený plugin, určitě pošlete i svůj tip do komentářů. Pro Musartedo, Jean-Luc.